Tak, ujdem si tyhle. Na to se dostaneme, Monika Bagárová, broskvová víla. Tak, takhle vypadá broskvová víla, všechno je na Facebooku Centra Chodov. Tak, a nejlepší komentář, který tenhle náhodou vyhraje, je... Je to Marta Stejskalová, dětský úsměv, ten se hodí vždy. Ano, dětský úsměv, ten se hodí vždy a to jméno, prosím tě, je... Marta Stejskalová. Marta Stejskalová, je tady Marta Stejskalová? Kdyby tady byla, bylo by to super, že bychom ji tady rovnou přemlíkli. Jestli tady není, tak mi to pošleme domů. Vy jste Marta Stejskalová? Tak vy jste nejhezčí holka, kterou jsem kdy viděl. Vypadáte krásně. Marta Stejskalová ani nahoře není. Není. Tak ještě jednou poprosím Martu Stejskalovou. Sice jí to nikdo nepřejeme, ale gratulujeme, tak děkujeme. Thank you.
Děkujeme krásně. Tak jste pozvali, zapojili jste se. Je vypadl rest. Ohlíkáte jste se. Thank you.
Ahoj. A přeji vám krásný zbytek dne. A snad se zase brzy vidíme. Takže čau. Děkujeme.